Zdenko, ráda bych začala takovou osobnější otázkou. A to sice, ty jsi byl, jak už víme, tedy delegátem za Českou republiku jmenován, aby si vlastně tam reprezentoval Zvolen, děkuju, zvolen. Aby si nějak zastoupil naši církev a si od začátku u synodního procesu. Chtěla jsem se zeptat, co ti tyhle roky uplynulé, když se otočíš zpátky, přinesly pro tebe, pro tvůj nějaký osobní duchovní život? Tak kromě různých starostí, které mě přinesly a dvouměsíčních pobytů v Římě, mě přinesly pochopitelně obrovský posun duchovní a teologický ve vnímání církve. A to právě z toho pohledu synodality, co to vlastně synodalita vůbec je. Já jsem samozřejmě předtím věděl, že jsou tady synody, pravidelně čtu apoštolské exhortace a sleduji, když ty synody jsou a tak dále, ale přesto s tím samotným procesem, tedy už teď jako poprvé přímý účastník jsem se setkal. Poprvé a s tím tématem synodality jako takové vlastně také, takže mě to opravdu přineslo opravdu velmi nový pohled na některé aspekty života církve, tak bych řekl. Důležité pohledy nebo prohloubení. Děkujeme. Já jenom teda připomenu, že pár otázek bude z mé strany a pak bude řada na vás. Asi všichni nebo většinou víme, že na tom generálním shromáždění bylo přítomno 368 účastníků, kteří měli vlastně možnost toho volebního hlasu. Z nichž teda 272 bylo biskupů, 96 nebyli biskupové. Potom také zajímavostí je, že na generálním shromáždění letos vlastně vzrostl počet těch takzvaných bratrských delegátů neboli zástupců z jiných církví. Oproti loňskému počtu 12 vzrostl na 16, plus tedy 8 speciálních hostů. Tak, aby jsme tak nějak věděli to složení, teď jsme tady viděli pár záběrů. Mohl bys nám nějak přiblížit tu práci, jak vypadal takový ten synodní den, včetně takových těch, bych řekla, to, co my se nikdy z videí nedozvíme, to znamená i ty prostory pro přestávky, osobní setkání a podobně. Každý den je trochu jiný, ale ten nejtypičtější den je tedy takový, že se 8:45 všichni sejdeme v aule Pavla VI., kde začneme modlitbou, která připomíná ranní chvály, ale byla to speciální brožurka vytvořená pro nás, pro to naše shromáždění. Letos byla dokonce i elektronicky, už jsme ještě si víc posunuli. A potom se každé ráno a odpoledne velmi přísně kontrolovala prezence. To tam bylo tady opravdu každý den, se tomu věnovala velká pozornost, abychom se všichni přihlásili. Každý den bylo řečeno ráno a odpoledne, kolik nás tam je a kolik tedy lidí chybí. A to byla velmi nebyly to, aby to nikdo nepochopil, což třeba pro mě, který jsem 8 let nebo skoro 9 byl v Římě, zase ten Řím není tak vzácný, jsem tam strašně rád, jo. Ale když tam někdo přijede tamhle z Mariánských ostrovů, letí tam 25 hodin, tak samozřejmě pro něj ten pobyt v Římě určitě není tak častý, já tam tam letím 1,5 hodiny, on tam letí 25, jo. Takže aby se tuhleto nějak trošku všichni jsme lidé nezvrhli, takže to bylo přesně kontrolováno, no a pak začal ten dopolední program, nebo respektive odpolední, v poledne byla pauza, kdy jsme se mohli tedy vrátit domů třeba na oběd a vlastně se střídali, nebo se takhle vzájemně proměňovaly 2 takové bloky. Mělo to přesně svůj harmonogram a na celý měsíc dopředu byl přesně stanovený program, takže jsme věděli, co to dopoledne nebo odpoledne se bude dít a bylo to tedy buď to práce v těch skupinkách individuálních, anebo takzvané generální kongregace. To se liší v tom, že v těch jednotlivých skupinkách, to se tady také zahlédli, tady v té aule bylo
několik desítek kulatých stolů, u kterých bylo 12 míst, přičemž tedy 11 bylo delegátů s hlasovacím právem, nebo případně 10. Já jsem třeba loni zažil, že tam byl ten bratrský delegát, a letos jsem to nezažil, letos v těch skupinách, které jsem byl, tak jsme tam byli vždycky, to znamená 11 nás tam bylo takzvaný membry, to znamená členové synodů, kteří měli hlasovací právo, a pak ten 12 je takzvaný facilitátor. To znamená, to je nějaký kněz, teolog, řeholnice, jednou jsem tam nějaká psycholožka, prostě nějakí lidé vybraní, kteří měli důležitý úkol vlastně vést to, řídit to, ale oni sami, kromě tedy toho, aby dávali hlas, kontrolovali čas, sledovali, jestli zpracováváme materiál a tak dále, nesměli zasahovat do vlastní diskuze, nebo nezasahovali, a také neměli hlasovací právo. A potom ta generální kongregace, to je tedy, že tam jsou v tom stále všichni, je tam přítomen většinou také papež s námi, u těch jednotlivých skupinek by to nemělo cenu, protože tam může každý jednám, by tam seděl třeba, nebo by musel asi jezdit okolo nás nebo nějak, a což by asi trošku zase narušovalo to, protože by všichni samozřejmě měli tady papež, tak jako teď se bude věnovat Františkovi místo, co bychom se věnovali tomu tématu. Takže pak bylo to generální shromáždění, ve které mělo dvě takové hlavní náplně. Ta první náplň, to první bylo, že když se tedy zpracovávalo určité téma, tak se na začátku té generální kongregace přednesly za jednotlivé skupinky výstupy z těch jednotlivých skupinek před celým plénem. K čemu tedy vzhledem k tomu tématu v těch jednotlivých skupinkách dospěli. Letos bylo tam letos několik změn, protože loni to bylo tak, že tady opravdu za každý stůl byl pověřen takzvaný relátor, toho jsme si odhlasovali a vybrali, a ten měl za úkol s námi odhlasovaným materiálem tady ve 3 minutách vystoupit a přednést to celému shromáždění. Letos to udělali trošku jinak, že vlastně spojili ty jazykové skupiny, bylo jich tam bylo 5 jazykových skupin, a pospojovali to tak, aby vždycky za ty jazykové skupiny promluvil 1 nebo maximálně 2, to bylo myslím za anglickou, který bylo nejvíc, jinak, takže to bylo trošku takhle jaksi zkrácené a zhuštěné. No a potom, když se tady tuhleto předneslo, ty výstupy z těch jednotlivých skupinek, k čemu dospěli k tomu danému tématu, tak byl otevřen prostor pro takzvané interventy libery, volné vstupy nebo příspěvky, a tam se mohl tedy každý přihlásit přes ten tablet, tak každý jsme měli, to se všechno tam teď už funguje takhle moderně, tak jsme se přihlásili do diskuze a pak jsme čekali, kdy na nás vyjde řada, což někdy vyšla, někdy nevyšla, protože samozřejmě lidí tam bylo hodně, takže, a bylo to taky poměrně přísně hlídáno, bylo upozorňováno, že když někdo tedy, ať si taky jako rozmyslíme, kdy chceme promluvit, aby si někdo nemyslel, že při každé druhé generální kongregaci tam promluví, protože on to má strašně moc na srdci, že ho známe takový lidi, tak jsme byli upozorňováni, že je nás tam tedy zhruba 400 a že tedy oni budou hlídat, že když už se promluvil, tak když se příště přihlásíš a i když budou za tebou 20 dalších, kteří ještě nemluvili, tak oni to tam už hlídala ta režie, tak oni tě přesklikovali automaticky. Jo. Takže to bylo takhle poměrně opravdu, aby to bylo spravedlivé, aby to bylo hlídáno. A pak tady tam byl prostor opravdu, myslím, že poměrně velký, obzvlášť letos jsem to cítil, že tam byl poměrně velký prostor, že myslím, že víceméně kdo chtěl nějak promluvit, tak se na ně dostalo. Ne úplně teda vždycky samozřejmě, ale jako nebylo to tak, že by se opravdu dostalo na člověka jenom třeba jednou a víc už jako ne. Jako jo. Takže to bylo tak. Takže to byly takové 2 hlavní bloky, aby jsme to jako vnímali, a pak to samozřejmě mělo nějaké další, ještě nějaká další specifika. Měli jsme třeba jednou týdně v Bazilice sv. Petra společnou mši slavnostní. Letos třeba byly takové změny, že jsme 2 vlastně odpoledne, nebyl ten program ani ve skupinkách, ani v ta generální kongregace, ale mohli jsme se vlastně přihlásit a šli jsme buď to na Augustinianum, které je hnedka vedle, nebo na generálát jezuitů, to je také blízko, a kde byly takové veliké bloky na určitá teologická témata, jako byla třeba boží lid,
jako byl třeba úloha biskupa v současné církvi, nebo třeba vztah místní a univerzální církve, pak bylo ještě čtvrté, to se mi teď vypadlo. A na to se vlastně mohli přihlášet do té velké auly a tam byla taková vlastně prezentace asi 4 nebo 5 teologů k tomu tématu, které se právě vnímalo jako poměrně klíčové v tom synodálním procesu a pak bylo možné tedy z té auly do toho nějak zase vstupovat nějaké takové diskuzi. Zhruba tak bych to řekl. Děkuju. Když jsi popisovala tady právě ty další, jako je mše svatá, co bylo všechno součástí toho programu, tak jenom kratičce bych se ráda zastavila. Možná ne všichni víme, že takovou novinkou byla takzvaná kající bohoslužba v bazilice svatého Petra, kde se církev prostřednictvím některých kardinálů omlouvala za hříchy, řeknu třeba, uvedu aspoň několik hřích proti míru, proti tvorstvu, dokonce proti tomu, když jsme používali doktrínu jako kamen, kterým kamenujeme toho bližního, hřích proti chudobě, dokonce i hřích proti synodalitě. To znamená nedostatečné naslouchání, nevytváření společenství a tak dále. Jenom jestli bys nám mohl přiblížit, zaprvé, jestli jsi něco takového v církvi zažil, takové jako veřejná omluva, a za druhé, jaká tam byla atmosféra v té bazilice. Tak já myslím, že to zažíváme všichni při každé mši svaté, kdy se společně bijeme v prsa a vyznáváme své hříchy a při různých bohoslužbách. To znamená, je to něco, co by nám mělo být vlastní, anebo na tom univerzálním rozměru. Já si vzpomínám třeba na Jana Pavla II., který vyznával hříchy církve v dějinách, bylo to i ve vztahu třeba tady v naší zemi, upálení Jana Mistra, Jana Husa a další věci. To znamená, jako neřekl bych, že to je úplně novinka. Zřejmě to byla novinka na synodě, nevím, já jsem byl na první, takže takhle to úplně detailně nevím, čtu ty dokumenty, ale nebyl jsem tam někdy přítomen. Byla to změna samozřejmě oproti loňsku, protože loni jsme začínali ekumenickou bohoslužbou na náměstí svatého Petra, letos tedy to byla kající bohoslužba, i když tím vlastním začátkem té synody je samozřejmě mše svatá. Takže to, abychom jako věděli, to je, protože synoda, to rád opakuju, to byl pro mě také v loni takový vlastně nové poznání, že synoda stejně jako koncil, to znamená ta nejdůležitější setkání biskupů a božího lidu s nástupcem apoštola Petra, aby se poradili o důležitých otázkách, tak se slaví, nikoliv koná. To znamená, je to duchovní shromáždění, opravdu, kde se slavíme, a proto tam také ta modlitba, ten duchovní rozměr je naprosto zásadní a důležitý. To znamená, začínáme mší svatou, v loni stejně jako letos stejně jako loni jsme začínali, potom ještě po mši svaté, když jsme přišli do auly Pavla VI., tak jsme začínali takovým slavnostním procesím, kdy jáhen se svíčkama prostě z liturgický průvod vnesl do auly evangeliář, který tam byl potom položen na čestné místo, aby opravdu jsme tam všichni viděli prostě boží slovo, které je naprosto zásadní pro naše rozlišování a rozhodování. Ale abych se vrátil k té kající bohoslužbě, to znamená, je to něco, co tam takhle papež František rozhodl. Já si samozřejmě myslím, že to je správné. My jsme tady dneska, já jsem byl rád, že tady otec František vybral tu modlitbu. Nevím, jestli víte, co to je za modlitbu, která tady zazněla. Nechci vás schazovat, ale to vás dneska v noci neosvítil Duch Svatý, ale to je modlitba, která sahá dokonce do 1. tisíciletí. Je to takzvaná modlitba Ad sumus. Jo, tady jsme a je to modlitba, kterou se právě modlí třeba církev po staletí na začátku koncilů nebo synodu. A my jsme si ji tam také modlili v Římě a v té modlitbě, která je zcela strašně zajímavá, tak to její složení, co tam opravdu, do čeho církev vlastně vložila ty důležité věci, které chce vnímat, tak jedna z důležitých věcí
je tam vnímání vlastní hříšnosti. My tady před tebou stojíme jako zástupci Božího lidu, budeme rozhodovat vedení Duchem Svatým o důležitých věcech, ale stojíme před tebou jako hříšníci. To znamená, vědomi si toho, že jsme slabí, ubohí, chybující, náchylní ke všemu možnému. A tohle to si teď tady chceme uvědomit. Abychom opravdu ve veliké a hluboké pokoře stáli před tebou svědomím své slabosti. Takže tohle to je něco, co je samozřejmě vlastní té synodě nebo koncilu, ale letos tomu papež ještě teda, nebo při této synodě tomu papež dal ještě ten další rozměr v tom, že to tedy nebylo jen tedy to vědomí mé nebo naší hříšnosti, ale že jsme to vlastně rozšířili na celý Boží lid a vyznali jsme tam Bohu a prosili jsme ho o odpuštění za ty věci, které se dneska týkají života církve a celého světa. Děkuju. A ještě bych se vrátila k té práci, nebo spíš k tomu slavení, jak jsi správně připomněl. Všichni víme, že vzhledem k naší různosti si sebou neseme i různost kultury, přístupů, pohledů, možná i nějakých tendencí v církvi. Máš dojem, že v tom vašem vzájemném spolužití se jako opravdu realizovalo to naslouchání, o kterém teda papež mluví mnohokrát a říká, že je to ten základ, a dokázalo tam docházet i kolem těch kulatých stolů k tomu pochopení třeba navzdory té různosti, a nebo máš pocit, že to dost často na sebe spíš naráželo, že bys nám přiblížil trošku tady to zákulisí? Já jsem to hodně zdůrazňoval už loni, když jsem se vrátil ze synody, ale to jsem to už také někomu říkal, když jsem nějaký novináři ptali, nebo tak, že si opravdu jednu z takových prvních věcí, která mě určitě zůstane do života z toho loňského i letošního měsíce, je to vědomí, jak jsme se dokázali bavit v klidu o různých věcech, vidět různé otázky z různých úhlů pohledů a nebo mít na věci dokonce až úplně opačné a protichůdné názory. A přesto jsme se dokázali o tom bavit v klidu, v pokoji, nakonec dojít k nějakému konsenzu, ke kterému jsme tady potřebovali dojít, nebo nemuseli nutně. Udělám teď odbočku, protože to, co jsme pak vždy odevzdávali z těch jednotlivých skupinek, tak tady musel být materiál odhlasovaný a v tom materiálu muselo být výslovně uvedeno, jaký byl poměr hlasů. Tam se všechno prostě velmi pečlivě dokumentuje. Třeba i to, že jsme volili sekretáře, nebo tedy toho relátora té skupinky, tak všechno se prostě dokumentuje, všechno se volí, aby to pak někdo nemohl říct, jo, tam někdo měl nějaké v tom jako zájmy, tam nějaká skupinka si tam něco prosadila. To je všechno přesně dokumentované, všechno má přesnou pravidla, metodu, dostali jsme na začátku prostě metodologie, synodní práce, všechno, jo, a vlastně, a také tady, když bylo třeba to hlasování, tak se tam přímo uvádělo, kolik hlasů bylo pro, kolik proti, kolik se zdrželo. U každého toho výstupu skupiny, u každého se muselo přesně, aby to bylo prostě naprosto jasné, jaká tam teda byla atmosféra, jo, jestli, protože je rozdíl, jestli je něco odhlasováno, vnímáme to ve společnosti, že jo, jestli nějaká vláda se jen tak drží, že má 51% oproti, nebo nějaký prezident je zvolen 51 vůči 40, nemyslím někoho konkrétního, jo. A nebo jestli prostě je jasné, že má prostě, že za ním stojí většina národa, že za ním stojí většina, to je prostě rozdíl, jo. To je potřeba, prostě aspoň v některých okamžicích je potřeba potom si to říct, ale to je takhle, kdo za mnou vlastně stojí, jakou má vlastně podporu. Jo. A myslím si, že abych se tady vrátil ještě k té otázce, tak to mě tam už loni velmi oslovovalo, jak jsme se dokázali potom bez problémů za 10 minut, prostě když byla přestávka, tak jít prostě na kafe a dát si spolu prostě kafe a tam nějaký ten, něco, co nám tam dávali, starali se o nás poměrně dobře a začít se spolu úplně normálně bavit, anebo si sednout někde vedle sebe a nebyl to prostě problém. A tohle to si myslím, že, a to tam opravdu jako bylo cítit.
Já se budu opakovat, ale to, co jsem v loni opravdu zažil při jedné diskuzi v té skupince, kdy jsme o něčem prostě diskutovali a tam jeden z nás měl nějaký názor a já jsem na to zareagoval tak, že jsem mu řekl, že s tím určitě, jako fakt tam ty věci říkáme hezky, jo, ale že mám názor přesně opačný. A že s tím určitě nesouhlasím, že mám názor naprosto opačný na tu danou věc. A vlastně potom odpoledne jsem byla nějaká ta generální kongregace, kde tady mluví všichni, tak já jsem se tady přihlásil do té diskuze a přednesl jsem tady před plénem nějaký svůj příspěvek a pak tedy, když jsem skončil, tak se ozval nějaký potlesk a mě úplně bezděčně mě padl pohled na tu osobu, která takhle seděla proti mně, která jsem dopoledne předtím řekl, že s ní vážně nesouhlasím a ona se na mě strašně hezky usmála, byla to žena a takhle zvedla prsty. A to mě jako přesvědčilo o tom, že na mě není naštvaná. Jo, to mě vlastně strašně utkvělo jako v paměti, nebo v mysli a to jsem tam vnímal jako celkově. A já aspoň nemusíte se mnou souhlasit, si myslím, že tohle to je něco, co strašně chybí naší církvi v České republice. Jo. Že tady to rozdělení na ty tábory a na ty skupiny, které se vzájemně nesnáší, ostřelují v médiích, pomlouvají, odsuzují, jo, a vůbec mají úplně toho druhého, to je úplně někdo úplně mimo, jako, jo, tak jako to si myslím, že je věc, která tady strašně chybí a tam to prostě bylo. Tak děkujeme a máme inspiraci do našich životů, když to slyšíme tady, tak aby jsme třeba trochu přispěli k tomu, aby se i v České republice to mezi námi zlepšilo. Tak, ještě jedna taková důležité je to slavení. Opakovaně se říká, že vlastně synodalitě se učíme tím, že ji žijeme. Že? Nicméně ráda zmíním ještě také ten závěrečný dokument, který už víme, že papež František na závěr toho vašeho shromáždění řekl, že nebude, jak to bývá zvykem, vydávat tu postsynodální apoštolskou exhortaci, ale že přijímá tento dokument závěrečný a tímto se ten dokument stává součástí magisteria. Chtěla jsem se zeptat, za prvé, jak ten dokument vznikl nějak stručně, abychom třeba případně odbourali to, co jsem i já osobně už slyšela, nějakou námitku, že stejně je všechno dopředu připraveno a podobně. A za druhé, jestli by si vyzdvihl třeba nějaké klíčová témata z toho dokumentu. Tak, abych to shrnul, tak to by měsíční práce, ten dokument vznikal. To znamená, to se nedá takhle úplně, když to řeknu obecně říct, protože ten dokument opravdu vznikal měsíc. A já bych možná začal trošku ze široka. Oproti loňsku také to letošní druhé zasedání řádné synody bylo v jedné věci jiné, i v mnoha jiných věcech, a to bylo to, že loni, když se jede na synodu, že jo, tak tam jedeme, ne, že tam prostě přijedeme, teď tam jako budeme se bavit, co nás napadne, nebo kdo tam jako bude mít silnější hlas, jaká skupina. To samozřejmě dopředu musí být připravené, takže ten materiál se jmenuje Instrumentum Laboris, tak ten byl zpracován v loni stejně jako letos. Loni tento Instrumentum Laboris bylo poměrně široké v těch tématech, vlastně vycházelo z toho, co tak bylo pozbíráno z celého světa, ze všech kontinentů, z těch synodálních skupinek různých, a z toho to bylo zpracováno. A v loni tam ještě by jako bylo možné k tomu jako různé věci jakoby přidávat. Jo, to znamená říct, no, tak tady se mluví, já nevím, o tom, jako jo, o ochraně, já nevím čeho, ale já bych ještě rád, aby tam bylo ochrana tučňáků nebo velryb prostě v Tichém oceánu. Já bych rád, aby tam zmínil tady ty velryby, protože jako jo, jinak nám to všechno Japonci sežerou, nebo jak já nevím, omlouvám se. Jo. A teď prostě, což letos, říkám to jako legraci, letos tohle to nebylo možné a byli jsme na to upozorněni. Že letos se budeme striktně držet to Instrumenta Laboris a tam nevnášíme nějaká nová témata. Jo, už to bylo zúženo, samozřejmě to letošní Instrumentum Laboris už
vyšlo z toho loňského, k čemu jsme v loni dospěli, to byl ten dokument, ty syntézy, nějaká syntéza toho loňského našeho jednání, plus teď tento rok se ještě něco dělo. Víte, že do církve byla rozeslána taková jedna otázka, pak jedna otázka byla na biskupy a jedna otázka byla na boží lid. Z toho se opět tedy shromaždila nějaká syntéza, z toho se opět letos tedy vypracovalo to instrumentum laboris a toho jsme se letos, to nám bylo důrazně řečeno, že budeme se jeho striktně držet. Takže mně se i třeba stalo, že mi někdo do Říma ještě napsal, abych tam přišel abych tam ještě nadnesl nějaké téma, to jsme to i v loni, tak jsem mu jako velmi hezky odpověděl, že to prostě není možné, že je možné mluvit se jedině o tom, co je v instrumentum laboris. Že to tak je letos stano, a což jako bylo samozřejmě správné a je to tak dobře. Takže tohle to byla nějaká taková báze, z které se vycházelo, ale potom vlastně se to instrumentum laboris samozřejmě dalo nějaký zásadní rámec, tak když se třeba podíváme kdybyste tady měli před očima instrumentum laboris a podívali se na ty jednotlivé kapitoly, které tady jsou, no tak byste viděli, že se tam samozřejmě nějak musí odrazit do těch kapitol, ty kapitoly, které byly v instrumentum laboris a které jsou v tom závěrečném dokumentu, že to nemůže prostě jiný svět, že to nějak koresponduje, ale potom opravdu ten dokument vznikal v průběhu a oni nám to přímo i říkali, jak to vzniká, to znamená, bylo stanovené to téma, na tom jsme pracovali, řekněme 3 až 4 dny. Na konci toho tématu jsme tedy z každého toho stolu pracovního, tedy té skupinky, byl nějaký výstup, který měl zhruba 2 stránky, 2 až 3 stránky, který musel být odhlasovaný, podepsaný, odevzdaný na sekretariát synody a šlo se na další téma. A s tímto zpracovaným materiálem potom ta redakční rada, sekretariát synody, teologové přítomní tedy pracovali a vlastně zpracovávali z toho to, co potom se objevilo v tom dokumentu. Takže takhle jsme vlastně prošli ta témata, no a došli jsme do konce. A na konci nám tedy předložili na začátku toho posledního týdnu nám předložili návrh toho závěrečného dokumentu, ke kterému kdy jsme tedy si to měli přečíst a pak tomu ještě tam byla nějaká diskuze, práce ve skupinkách a zase i v plénu, aby jsme se tomu mohli vyjádřit a opravdu mohu říct, že jsme se všichni, třeba v té skupince, co jsem byl zrovna já ten poslední týden, tak jsme se všichni shodli opravdu na tom s takovým jako poklidem, že tam jaksi vidíme tu naši práci, opravdu toto se nechci chlubit, ale i v tom dokumentu závěrečném vidím některé věty, které jsem tam chtěl mít já. Že to byly některé věci, některé momenty, tak to tam je, tam skutečně až ku podivu, to mě taky překvapilo, že se to také dostalo, že to přes ta všechna síta se to tam prostě dostalo. Takže jako, a to jsme se všichni shodli, že opravdu, že to není něco, co někdo už vůbec ne tedy sepsal dopředu a už vůbec ne někde teda podle předem nějaký daného materiálu, ale že to skutečně oni dostali prostě na tu první kapitolu, se to z těch skupinek shromáždil, tak oni ti teologové si prostě sedli a z toho to sepsali. To dostali na druhou kapitolu, z toho to prostě sepsali. Jo. A pak ještě tedy ten poslední týden, když už byl ten návrh toho dokumentu, tak potom dostali asi, to tam pak někdo říkal, skoro přes tisíc, asi 130 připomínek ještě, které jsme mohli, tak kdo z nás to stihnul, včas se teda napíchl na ten tablet, aby ještě mohl promluvit v plénu, což se mi třeba podařilo ku podivu, jo. Tak jsem ještě jsem třeba mohl znovu promluvit k tomu závěrečnému dokumentu v tom plénu, tak to tam, a kdo to nestihl, tak to mohl dát písemně na přesně dané formuláři, na sekretariát a opět jako bylo vidět, že tam tyto věci byly zohledněny. Tím zase samozřejmě není řečeno, že kdo tam co řekl, se tam dostalo. Jo, to znamená, a taky nám bylo zdůrazňováno, že jestli tedy někdo třeba v tom posledním týdnu teď najednou napíše, že by strašně rád, abychom začali křtít pejsky a kočičky, takže se tam prostě dostane. To tam nikdo neřekla, protože asi vymýšlím, asi legraci, jo, ale že se tam prostě každá věc, která někoho napadne,
takže se tam prostě dostane, protože on je členem prostě synody. Jo. To znamená, jako ty věci, jednak tam byli teologové, kteří to rozlišovali, lidi se zdravým rozumem. Jo. A pak samozřejmě oni nám zdůrazňovali, že je naprosto zásadní rozdíl mezi výstupama ze skupinek a tím, co napíšeme my jako jednotlivci, i když můžeme svobodně na sekretariát synody psát. Jo. Takže, no a bylo i to tam potom zapracovali, no a to se potom o tom hlasovalo a opravdu to znamená, jako všichni jsme se shodli v té mé skupince, alespoň co jsem tady měl možnost mluvit s těmi 12 lidmi, že jestli máme, že vidíme, že to je prostě, že to odráží tu naši tam měsíční práci, že to není něco, co by nějak jako najednou se tam objevilo nebo dopředu bylo připraveno, tak to je myslím důležité. No. A ještě bych tady poprosila, samozřejmě ten dokument je rozsáhlý pro vaši představu, má nějakých 155 článků jednotlivých a z nějakých 51 stran, myslím. Já osobně, pro mě bylo potěšení, když jsem si to pročítala, že tohle, co jsem tam nacházela, co bylo výstupem třeba z nějaké synodní skupinky, takže by se vracely tam určitá témata, tak jenom když jsem vám vybral třeba buď něco, co bylo pro tebe důležité, nebo nějaké téma obsahové. Tohle to já bych jako nerad dělal, protože totiž to potom bude vypadat, že já dávám něčemu větší důležitost, něčemu dalšímu. A proto, myslím, taky tento týden se mě na to někdo ptal, co si myslím, že v tom, ať vyberu pár témat, která jsou důležitá. A já jsem taky na to odpověděl, že jsem si řekl, ale já nevím, jestli to mám právo takhle říct. Jo. Já si myslím, že celý ten dokument je důležitý. Samozřejmě má nějaký úvod, který je nějakým důležitým a myslím, že velmi uvedeným do těch 5 kapitol, pak to má nějaký závěr, ale já myslím, že to všechno je důležité. A já si úplně netroufám teď tady říct, jako, že z toho něco prostě, je to nějaký celkový proces něčeho a bylo by dobré, kdybychom to vnímali celé, kdybychom si z toho nevybrali jenom to naše jedno téma, které nás jako tady pálí nebo štve, nebo nám na něm záleží, abychom jako to četli opravdu jako celek, což je strašně důležité. Číst to od začátku, jako pochopit, co to je synodalita, jo, číst některé věci, já nevím, třeba tam otázka, co to je rozlišování, jak se rozlišuje a tyhle ty všechny věci a pak možná některé ty další věci budeme jinak číst. Pochopitelně, že, já nevím, žena v některé zemi, kde opravdu ženy nemají naprosto žádná, nebo skoro nebo naprosto žádná práva, žádné postavení, tak pro ní to důležité bude ten moment, kde se mluví prostě o ženách, jo? To tam, kde v některé zemi třeba jsou muži, kteří cítí povolání k trvalému jáhenství, ale zatím tam nemají ani jednoho, v některé zemi, jo, to je taky třeba, jsou takové země, kde ještě nikoho nevysvětili. Víte, kolik máme v České republice, malé české sekularizované republice trvalých jáhnů? 120. pokus? 120, sestra? Před prázdninama jsem se tady, s paní pomocí naší paní kancléřky, jsme udělal takový průzkum, abych tam odjel z nějakého, protože to tam je taky docela velké téma a svým způsobem důležité trvalé jáhence, jak jsem si říkal, že já schválně zjistím po loňské zkušenosti, kolik v té malé, opravdu nedůležité, v uvozovkách sekularizované české zemi máme trvalých jáhnů, když tam tak strašně řeší v některých církvích, že je to hrozné v té církvi, že ještě nesvítí jáhny. Tak já jsem tam, v červnu jsme u nás v České republice měli 247 jáhnů ve všech diecézích. A od té doby už teď proběhla nějaká svěcení. Jo? Aby jsme třeba věděli. Takže pro někoho z nich něco je důležité tohle téma. Samozřejmě někdo tam bude číst důležité. Teď jsem nedávno hovořil tady v jedné farnosti, si mě stěžovali farníci, že pan farář je jaksi naprosto nekomunikativní a farněrnu nemá a prohlásil, že on lidi ani nepotřebuje, tak samozřejmě, když tam někdo se dočte ty věci o důležitosti pastorační, nejen ekonomických, ale pastoračních rad na úrovni diecéze i farnosti, no tak pro něj bude tohle to, co mu vystoupí. Já bych sám byl nerad tím, kdo by tady vybíral nějaké důležitost něčeho. Ano, dobře, takže je to výzva pro nás, jakmile bude dokument přeložen, tak opravdu, jak si připomněl, tak to číst v celku,
nevytrhávat. A samozřejmě obsahem určitě je vlastně návod, abychom byli více synodální, jak jednotlivci, tak církev. Tak a už úplně poslední otázka, aby zbyl prostor na vás, je, víme, že tato synoda se řídí apoštolskou konstitucí Episcopalis Communio, jakýsi, teď opravdu laicky to nazvu, jakýsi jízdní řád, nebo který tyčí ty jednotlivé etapy naslouchání božímu lidu, rozlišování ze strany pastýřů, což právě tady proběhlo. A poslední fází je takzvaná recepce, přijetí, implementace, jak bychom to nazvali. Jak bych řekla, k čemu bys nás vyzval konkrétně, abychom tady tu třetí fázi začali realizovat my, boží lid? To je těžká otázka, ale myslím si, že bych řekl, v klidu si přečtěte ten dokument, opravdu v klidu. Ne tak, jako čteme většinu věcí, že si to tak jako přelitneme a hledáme tam, a to je obzvlášť u církevních dokumentů, a hledáme tam, jestli tam jsou ta naše témata. Jo, a to se tam pak samozřejmě to tam jako vybereme. Jo, a spoustu věcí jsme přeskočili, to znamená, to vlastně třeba ani nechápeme ten celý kontext. Jo. Já bych řekl opravdu snažit se si to v klidu přečíst, a pak já bych řekl zase, možná bych doporučil ještě jednu věc, která je tam v tom dokumentu závěrečném, se to také zaplať Pán Bůh znovu a znovu objevuje, že v tom synodálním procesu, a bylo zajímavé, že to papež František opakovaně teď během těch zhruba 3 nebo 4 let zdůrazňoval to také ze sekretariátu synody kardinál Grech nebo kardinál Hollerich, ti představitelé, abychom si opravdu nepletli prosazování osobních nějakých postojů, názorů, pohledů, přání, všeho možného s hlasem Ducha Svatého. Abychom nezaměňovali to, co já chci, tak jak já bych rád viděl církev, tak jak já bych chtěl nějaké změny v církvi, s tím, co ta církev potřebuje a k čemu mě vede Duch Svatý. A já jsem samozřejmě nebyl účasten synodálního procesu v nějaké jiné zemi, tak to nedokážu posoudit, ale mám tušení, že to je opět, tak jako v české zemi jsem zjistil ve Vatikánu, v mnoha věcech jsme na tom velmi dobře, tak v mnoha věcech jsme na tom špatně. A jedna z těch věcí je, myslím, to, aspoň co já jsem měl možnost vnímat, ale ono to asi jinde bylo podobně, že si to tady právě takhle mnoho lidí spletlo. Že já vždycky uvádím ten příklad, co jsem se musel nasmát, to jsem si přečetl v katolickém týdeníku, kdy tam tehdy, než běžela ta první fáze, tak tam přinášely takové reportáže krátké z těch jednotlivých synodálních kroužků. Jo. A tam taky byla taková jedna reportáž, bylo to dokonce tady z naší pražské arcidiecéze, kdy tam někdo jak si popisoval, jak to dělají, a tak tam psal, tak já jsem vybral takový film, jeden nějaký film, ten jsme si pustili, zhlédli jsme, a pak jsme se do toho pustili. Jo, tak já jsem si, když jsem to četl, tak jsem říkal, tak to je přesně, jak to dělat nemá. Tak to je přesně špatně. Žádný film na začátku, žádný prostě, a teď jsme tady sepisujeme, co se nám všechno nelíbí na panu faráři, na biskupovi, na Vatikán, na všechno. To je úplně špatně. Protože my opravdu to, čemu máme, já jsem tak o tom víckrát poslední dobu jsem na to nějak čím dál citlivější, jak i v našich církevních shromážděních děláme jednu věc a prosím vás, tak se krátce pomodlíme. Začínáme tím mnoho, i to říkáme my biskupové občas, jo. Prosím vás, tak se krátce pomodlíme a začneme, jo. Jako jak se krátce pomodlíme, jo? Ta modlitba je integrální součástí toho, ta nás zásadním způsobem naladí třeba, když máme nějaké důležité věc třeba v tomto synodálním procesu, to je v podstatě to nejdůležitější, protože jestli se nenaladíme na hlas Ducha Svatého, tak to všechno ostatní, a můžeme tam pak sedět 3 nebo 5 hodin, mohou být jen naše nápady, které vůbec nejsou k prospěchu církve.
A tohle to je, myslím, to důležité, abychom, a v tom dokumentu je to také řečeno, abychom z toho prostě nepletli, abychom si stále říkali, nejde o to, co já bych chtěl změnit, co mně se zdá, že je špatně. Možná to je z Ducha Svatého, ale dejme si tu práci nejít rovnou k tomu, ale tu práci opravdu, jak se naladit se na to, co chce Duch Svatý říct dnešní církvi, k čemu dnešní církev prostě směřuje. Proto mě se třeba velmi líbí, že tam byl tomu, jsme o tom hodně diskutovali, je tam jedna kapitola věnovaná rozlišování. Si dobře přečtěte, co to je církevní, co to znamená v církvi rozlišovat. A to je velmi důležité. A o tom tam byla třeba veliká diskuze. Já jsem měl to štěstí, že jsem v té štěstí dá se říct, že v té chvíli jsem zrovna seděl ve skupince, kde seděl generál jezuitů. A on samozřejmě tohleto téma, to je pro jezuity, že jo, takové jaksi téma velmi jako tuhle pro boromejky, milosrdenství, jo, nebo nevím co, tak to bylo prostě tak, že on tam okamžitě se k tomu opakovaně výborně vyjádřil. A říkal, prosím vás, ale to, jak my často v církvi mluvíme, že my něco rozlišujeme, to s nějakým rozlišováním v Duchu Svatém a církevním rozlišováním v celé tradici církve nemá vůbec nic společného. To není nějaká technika, kterou si osvojím od nějakých amerických manažerů a teď to má přesně svá pravidla, jak se opravdu dobrat k tomu, k čemu se církvi vedené tedy Duchem Svatým, pokud to chceme všechno, co třeba pan docent říkal, takhle brat, k čemu se chceme dobrat. Tohle to je, myslím si, že velmi důležité. No a pak bych možná ještě řekl, abychom taky pochopili, nebo možná mám chuť říct, abychom se obrnili trpělivosti, ale to není správné takhle říkat. Ale myslím si, že mnoho lidí očekává, co se teď stane. No a teď teda, jak brzy, k jakým změnám dojde. A to si myslím taky, že ne úplně správný přístup. Neříkám úplně špatný, jo, v něčem to možná tak bude, ale to, co je klíčové v tom, myslím, tak spodět, já jsem to vnímal, jak to z toho vystupuje, je změna mentality na prvním místě. Změna mentality. Protože stejně, pokud nezměníme mentalitu, neprožijeme obrácení, tak se to stejně nepovede. My vemte si v církvi, jsme 60 let po druhém vatikánském koncilu, příští rok budeme slavit, a stejně spoustu teologů, tady máme 2 teology, aby vám řekli, co ještě všechno, kolik věcí se nám nepovedlo zatím uvést do života. A nebo málo, nebo nějak pokrouceně, nebo nějak posunutě, nebo máme určitě na čem pracovat. A jsme 60 let po koncilu. To není tak jednoduché. A proč k mnoha věcím nedošlo? No, protože mnoho lidí se o to nezajímá, ale taky, že prostě mnoho lidí některé ty věci prostě nepřijalo. A když prostě něco nepřijmu, tak stejně ve farnosti, no tak pokud prostě pan farář to nepřijme, nebo že prostě tam potřebují pastorační radu, s kterou prostě budeme spolupracovat, vnitřně to nepřijme, tak to stejně nebude nikdy fungovat. My ho můžeme sice nějakým dekretem tady z biskupství donutit, aby to tam měl a při vizitaci mu to zkontrolovat, ale to stejně bude na bačku, když to prostě někdo nebude chtít. A to nejde jen o faráře nebo biskupy, to je prostě v božím lidu, to se týká nás všech. Jo, já si myslím, že je opravdu potřeba, abychom byli trpěliví, protože to důležité, tak je to synoda o synodalitě, není to synoda o změnách v církvi, které teď musíme udělat. Jo. A ta synodalita, dneska tady řekněme nějaká definice, ona neexistuje nějaká přesná definice, ale co to teda ta synodalita je, že to je nějaké společné kráčení božího lidu spolu s Kristem a spolu tedy s celým, uprostřed s Kristem a spolu s celým světem do božího království. Jo. To znamená, to první a nejdůležitější je začít se vnímat se, že patříme k sobě, že si chceme naslouchat. Proto také v české církvi, jestli si na to pamatujete, po té první fázi synodality nejvíce z těch 11 okruhů, které tam byly, zarezonoval ten jeden, který byl o naslouchání, vlastně, jak lidé touží u nás v církvi po naslouchání vzájemné. Ne nutně po nějakých změnách na prvním místě. Jo. A abychom tohleto vnímali, a to je samozřejmě jsou věci, které vyžadují čas.
To znamená, jo, když se vás někdo bude ptát, když se s tím setkáte, prostě je potřeba mít trpělivost, přečíst si ty věci, snažit se je pochopit, mluvit o nich a modlit se za ně a snažit se otevírat se tomu, co ta synodalita je. A ta potom samozřejmě přinese ty další kroky, které tam jsou důležité, prostě podíl na všech, třeba na rozhodovacích procesech, to decision making, decision taking a podíl nevím na čem, ale prostě pokud nezměníme mentalitu, je to v podstatě stále o tom samém, jak duchovní jsme, jak prostě opravdu, jaký duchovní život vedeme, jak jsme prostě blízko Pánu, jak máme čisté srdce. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni budou vidět Boha. Tak. Děkuju. K tomu není co dodat. A teď bychom dali slovo vám. Já poprosím Kateřinu, že by vám přinesla mikrofon, a protože já jsem samozřejmě nemohla vyčerpat i ty vaše otázky, takže máte šanci. Dobrý den, pane biskupe. Já bych se vás chtěl zeptat na této synodě, tam platil princip jako utajení. Nebo že nemůžete, v tom smyslu nemůžete všechno říct, všechny podrobnosti. Já bych se vás chtěl zeptat, do jaké hloubky toto platilo a zda třeba by mě osobně zajímalo, v jakých, jestli ty kroužky, v jakých jste jako seděl, jednal, jestli jste střídal každý den, nebo lidi, jestli se obměňovali, zároveň kdo tam seděl, papež, jestli u vás byl, nebo jestli toto můžete říct, nebo jestli to je v rámci toho utajení, a pak i vy, o čem jste jako jednal. Vím, že to nesouvisí, že to jako moc nerezonuje s tím, co jste říkal, že to máme brát jako celek, ne jako od jednotlivců, ale vy jste můj biskup, náš biskup, a by zajímalo i tyto. Já nemám problém na tom odpovědět. Jo. Já začnu od konce, tak už jsem to tady myslím, že naznačil. Určitě nebylo možné, papeži jsem tady řekl, že on tam byl přítomen takzvaných generálních kongregacích. To znamená, když jsme mluvili všichni, když jsme pracovali v těch skupinkách, tak tam nebyl, protože říkám, by musel jezdit po jednotlivých stolech a což by zřejmě, jak jsem tady říkal, trochu narušil tu práci, protože přece jenom jednak on by tam třeba vstoupil do něčeho rozdělit, by nevěděl. A protože tam běžel ta konverzacionálnost, i ta práce v té skupině, to nebylo jako pelmel, že se bavíme, o čem chceme. Bylo jasně dané téma a byla jasně daná metoda práce. To ještě potom se k tomu vrátím, ta byla letos trošku jiná než loni. A to znamená, tam nebyl, jo. On tam přišel na generální shromáždění. První věc, střídali jsme se. V loni jsme se střídali po každém tématu, když se změnilo téma, tak se změnilo obsazení u stolu. Letos to bylo trošku méně, to znamená, letos jsme se vystřídali vlastně 3krát. Jo, prostě letos některé ty věci z určitých důvodů byly trošku jinak nastavené, takže to je to. A potom otázka utajení, jak se tomu řekl, já bych tomu spíš řekl diskrétnosti. V loni to bylo velmi zdůrazňováno, letos už tolik ne, ale samozřejmě se předpokládalo, že to platí stejně jako loni. V loni velmi dokonce i sám papež to na začátku řekl, že prostě, abychom se o tom, o čem se bavíme v aule synodální, abychom se o tom nebavili s novináři a s někým jiným. Lépe řečeno, aby to, co probíhá v synodní aule, se nevynášelo ven. A bylo nám to opakovaně zdůrazněno, což je, myslím, naprosto správné a naprosto v pořádku, protože tím, a to papež zdůrazňoval, proč to je v pořádku, aby tam každý byl svobodný v tom, co řekne. A tím se vlastně tady je potom ten lepší výsledek, protože víte, jak to někdy je. Jo? Američani mají strach říct, že budou volit Trumpa, a pak se všichni divíme, o kolik vyhrál. Jo, to je prostě pravda. Jo, mnoho lidí má před druhými lidmi říct, já zvolím prostě Trumpa. Jo, pak se všichni divíme. A je to v mnoha jiných věcech. Jo. A prostě bohužel dneska, je to můj názor, je to čím dál horší, že se čím dál více bojíme říct, co si myslíme.
Protože v té společnosti, ve které žijeme, nás okamžitě někdo označí za rasistu, xenofoba, mizogýna a něco všechno dalšího. A aby tam tedy to jednání opravdu mohlo probíhat svobodně a bez zábran, tak prostě jsme se domluvili na tom, že se prostě nebude, že když tam já řeknu, že nesouhlasím s tím a tím, nebo že naopak propaguju to a to, tak to prostě je můj názor a nebude se to druhý den jak se přetřásat v levicových nebo pravicových médiích nebo takových nebo onakých, jo? Aby jsme všichni a mohu říct, že tedy nevím o žádném případu, že by to někdo vynášel. Já taky, když něco řeknu, tak říkám velmi obecně, kdo co kde řekl, pokud to bylo v těch skupinkách, nikdy bych neřekl, kdo co řekl nebo tak. To je naše prostě věc, o které jsme tam mluvili, nám zastávali nějaké názory. Ještě se možná by se teda teď odbočil, to možná, že je docela zajímavé, to vás může zajímat. Zase takovým stěžejním pro nás tam v těch skupinkách byla ta práce stylem Conversazione nello spirito, takže to bylo podobné jako loni, ale letos to bylo trošku rozdělené v tom, že víte, že ta Conversazione nello spirito začíná tedy modlitbou, naslouchání Božímu slovu a pak ta vlastní práce má 3 kroky. Řeknu to trošku zjednodušeně. První krok řeknu já, máme 3 minuty, pak zazvoní zvonek a jsem jemně vypnut mikrofon. Ve 3 minutách řeknu, co si k tomu tématu myslím, co chci říct k tomu tématu. Ve druhém kroku už neříkám to, co já si k tomu myslím, ale říkám, co mě zaujalo na tom, co řekl někdo z těch druhých, nebo ti druzí. A ve 3. kroku se pokoušíme o nějakou syntézu. Tak letos ta změna byla v tom, že ten první krok, kdy říkám, co si já k tomu myslím, měl 2 fáze. To znamená, první krok byl 2 kroky. Byl A a B. A v tom prvním kroku bylo vždycky stanovené tedy to téma, o kterém teď diskutujeme, sto instrumenta laboris. V prvním kolečku po 3 minutách, nebo třeba to někdo nevyužil 3 minuty, ale maximálně 3 minuty, jsem řekl, co na tom tématu, tak jak je to zpracováno a navrženo v tom instrumentum laboris, co se mně na tom líbí, s čím souhlasím, co bych tam zachoval, protože to je dobře zpracováno, dobře sestaveno, dobře navrženo, jo? Co prostě se mně líbí, co bych zachoval, co podporuju, za čím stojím, co se mně líbí. A v druhém kroku jsme říkali, co se mně naopak nelíbí, s čím nesouhlasím, co bych doplnil, co tam chybí, co bych viděl nějak jinak. A teprve potom, když jsme takhle projeli oddělení tuhle v těch krocích, tak jsme jeli k tomu 3., dalšímu, tedy v tom pořadí 2. kroku, kdy jsme tedy říkali tak, a teď co tady v těch 2 krokách jste vy řekli, to se mně moc líbilo, tam s tím nezlobte se nesouhlasím a tak dále. Ve 3 minuty jsem zase na to měl. Takže tohle to bylo, a myslím, že to bylo takhle velmi správné, protože aby tam byl větší prostor na to tedy opravdu říct, co v tom instrumentu laboris třeba se nám fakt líbí, co bychom tam zachovali a co jako nebo co naopak se nám tam jaksi nelíbí. Tak, další nějaký dotaz? Protože se známe, tak se taky se to zajímalo. Ten dokument je nádherný, ale mě by zajímaly 2 věci. První je z té oblasti, kde tě považuji za odborníka i v oblasti spirituální teologie. V tom italském originálním textu mě kromě toho obsahu zaujalo, že vlastně v tom nadpisu těch kapitol se stále objevuje to slovo konverzione. A já si tak kladu otázku, jestli to je obrácení, nebo je to spíš proměna, nebo jaké, protože je to vlastně šokující, že to vždycky je na začátku, jakoby v tom názvu té kapitoly, aspoň pro mě, že je tam něco, jakoby nějaký silný apel, jo. Teologicky to je tam jako obsahen, ale ten apel je na začátku, tak to je jedna věc. A druhá je taková věc, která po tom přečtení a i dneska mi trošku se nad tím pozastavuju a chtěl bych trochu navázat jak na tu metodu, která byla při přípravě, potom, do kterou se snažili vy. A
by nemělo být doprovázené těchto zjednodušení nějakou synodně četbou v duchu svaté. Možná něco vyhovuje i společná četba. Víš, nejenom si to přečíst sám, ten dokument, ale možná nějaké skupiny, co tam se modlit za to a pak si to obyčejně číst. Já jsem to třeba možná za to tady ty dělali v těch bytových seminářích. Aby to nebylo jenom moje čtení, moje vnímání a moje, ale aby to prostě bylo nějak, bychom to možná posunuli na nějakou další vzdělávací formační kvalitativní úroveň. Tak Petře, máš udělat, začnu odzadu. Tomáš naprosto pravdu, to je skvělý návrh, začni to dělat a pozbuzuj tomu ostatní. A myslím, že to bude první krok k tomu, jak žít tu synodalitu. A věřím, že to tak mnoho, ti, kdo se do toho zapojili, což mnoho lidí teda úplně tak není, bohužel, ale ti, kdo se do toho zapojili, tak to budou dělat v těch nějakých skupinkách, kroužcích, nebo já věřím, že to bude materiál pro různé třeba rekolekce, pro různá setkání, třeba tak ve farnostech, třeba já, když jsem byl ve farnostech, tak jsme často třeba hledali, nad čím se scházet, jako farnost, ať už třeba v rámci nějakých přednášek, nebo třeba v rámci nějakých skupinek, ať už to jsou seniori nebo mladí. Myslím, že to všechno pro kněze, dneska tady moc kněží nevidím, což nevyčítám nikomu, ale já to určitě budu třeba kněžím nabízet, aby s tím ve farnostech pracovali, aby to brali jako materiál pro ta jednotlivá společenství, která se třeba scházejí, že to společně můžou v klidu číst, přečíst si třeba jedno číslo a tak dále, vybrat si to samozřejmě dopředu. Asi ne všechna ta čísla budou vhodná pro čemu by tam, když tam se rozebírá poměrně rozsáhle otázka biskupských konferencí a jejich kompetencí, tak to asi společenství seniorů tam někde nebude úplně zajímat, nebo spíš tomu nebudou vůbec rozumět, protože moc tomu ví, že tady, co je konference biskupů, že se nás tam vidí na fotce někde, ale víc to asi do toho nevidí, ale je to určitě možné pro každé společenství vybrat něco, co budou číst, a určitě ano. Jo? A ta první otázka, je to tedy to, co si naznačil, tak je název teda v té 2., 3. a 4. kapitole, Conversione delle relazioni dei processi dei legami. Já myslím, že to spíš bych řekl, že tam může být obojí. Je to i proměna, i obrácení. Jo. Ta proměna je samozřejmě, cítíme, že je takové trošku jemnější, jo, tak v něčem to třeba stačí, toto vnímáme, že někde prostě u někoho, ať už u jednotlivých osob, nebo v některých farnostech je potřeba dojít k nějaké proměně, někdy to chce opravdu hluboké obrácení. Jo. Takže já bych to třeba trošku nechal ať to jako dopadne, že i to, že my právě jako někdy vnímáme takovou tu šíři. Víte, že třeba když čteme písmo, jak je někdy dobré si třeba přečíst to v byť už třeba v jiném překladu, že zkusit si vzít třeba ten kralický nebo jeruzalémskou Bibli nebo něco, už jen to samotné, jak mě to najednou jinak prostě osloví a začnu tu věc jinak nahlížet a i tady já bych tam klidně nechal, jsem zvědavý, co vybere naše překladatelky, co vyberou. Já se jen podívám, já totiž teď, jak ještě budu dneska tady s vámi, ale za týden mám zase nějaký vězeňský kaplany, kdy budu často o tom někde mluvit, tak jsem si říkal, kdyby bylo potřeba někde něco víc citovat, tak jsem to zadal do Deeplu, aby mě to přeložil strojový překlad. Jo. Jsou tam někde úžasné teda věci, to se fakt nasmějete, jo. Ale mě to udělala jedna paní, ale oni tady mají, u 2. kapitoly mají přeměna, u 3. mají konverze a u 4. mají taky konverze. Jo. Ale u té 4. to, co tady je napsáno, la conversione dei legami, což je teda proměna nějakých vazeb, jo. Tak tady ten Deepl, jak to překládal, tak je tady konverze dluhopisů. Tady jsem to také přiložil, abyste neměli jako představu, že je potřeba, když překládáme strojově, tak si na to dát občas pozor, že nám to občas jako produkuje jaksi zajímavé věci. Jo. To jsem si všiml dneska někde ráno, jsem se na něco chtěl ještě podívat, to mě teď v týdnu jsem si to vytisknul, protože kdyby najednou bylo potřeba, já si myslím, že umím italsky docela dobře a něco třeba přečíst, tak bych tomu možná, než abych vám to tady třeba pomalejc překládal, tak jsem si říkal, že to nechám takhle aspoň strojově přeložit. Takže mám proměnu dluhopisu, tam na konverze dluhopisu to přeložil překladač. Takže tak, jo.
spočívá jednak v tom vnitřním obrácení, ale také v nějaké změně jednání. A my třeba ve farnosti o synodalitě hodně diskutujeme, založili jsme 4 nějaká nová společenství a začali jsme psát do obecních zpravodajů a prostě děláme nějaké aktivity. Tak mě by zajímalo, jestli máte nějakou vizi, jak se to třeba projeví na úrovni diecéze nebo na úrovni řízení diecéze nebo prostě takhle. V nějakém článku té zprávy se také říká, že pokud změna nebude rychlá, tak to prostě u hodně lidí povede ke zklamání. Tak jestli se můžeme na něco těšit. Tak já tady samozřejmě nemůžu mluvit za pana arcibiskupa. Těžko bych tady můžu, co se udělá, když tady není on. No, to myslím, že by každý, kdo z vás je v nějaké vedoucí pozici, tak těžko může jako říci, že něco budeme dělat, když to neslyší ten šéf. Nebo ta šéfová, to znamená, to podotýkám a to se z toho nechci dotýkat, to je potřeba prostě zdůraznit. Ale z druhé strany já věřím, že, a zopakoval bych, že je třeba proměnit tu mentalitu a ta se bude muset proměňovat a to já myslím, že třeba vnímám i na úrovni nás, vedení. Já myslím, že také jsem si všiml, určitě mě to, nevím, bude poznat, mě to určitě poznamenalo a ovlivnilo ty 3 roky tady synodálního procesu. Vidím, že to hodně studuje, čte a promýšlí pan arcibiskup. A potom věřím, že si k tomu nějak postaví v tom smyslu, že už třeba teď jsme některé ty konkrétní, možná se neměl všechno hned, ale možná se v tom jsem tady také zmínil, že se tam je kladen velký důraz právě na ty třeba poradní orgány, které mají být v jednotlivých úrovních řízení církve. A tak já předpokládám, že tady předpokládám, že na úrovni diecéze, arcidiecéze bude v nějaké dohledné době jmenována pastorační rada, kterou v současné době nemáme. A určitě budou teď, až pan arcibiskup bude zahraničí, protože dneska není v Arménii, jinak bych možná nás přišel pozdravit, takže se určitě mu to chci ještě připomenout tuhle věc. Stejně tak, jako to budeme připomínat třeba kněžím, aby tam, kde ta pastorační rada farnosti není, aby byla zřízena a začala fungovat. Já panu arcibiskupovi chci připomenout, aby byla zřízena tady na úrovni arcidiecéze a začala fungovat. Stejně jako jsme se třeba teď ve čtvrtek, kde byla schůze vikářů, tak jsme se tam už po druhé bavili, po třetí o nějakém, se promýšlí s kněžíma pastorační nějaký plán na arcidiecéze, aby existoval, takže tohle to třeba uvádím jako nějaké příklady. A pak já si myslím, že tam opravdu některé ty věci se promítají se budou promítat opravdu těch dlouhodobých procesů, to je třeba budeme vnímat, že tam nevím, jestli okamžitě teď, já nevím, otázka formace, jestli pan rektor najmenuje do formačního, do semináře nějakou ženu, tam bude jmenovat, teda pomáhala s formací, tak jsou tam některé věci, které samozřejmě jdou udělat jednoznačně, rychle, ale nevím, jestli je to takhle zrovna rychle bude a jestli spíš bude potřeba hledat nějaké třeba hodné lidi, protože některé věci se zdá nezdají jednoduché, ale na druhé straně jednoduché nejsou. Jo, vy třeba otázka těch různých rad, o tom jsem poměrně mluvil, to myslím, že je důležité. Já jsem to vždycky podporuju to. Já jsem jako farář vždycky mě záleželo na pastorační radu, aby fungovala. Ale ono, tak jak já jezdím po diecézi a bavím se s mnoha kněžími, tak ono je to opravdu, není to vždycky ten problém, že pan farář nechce. V mnoha farnostech je to problém, že on ty lidi nesežene, nebo je velmi těžko sežene, nebo sežene lidi ne třeba jenom, zejména třeba ekonomické rady, kteří nemají úplně tu kompetenci pro to, aby třeba mohli kompetentně rozhodovat o finančních otázkách, a nebo třeba to jsou to, co se často třeba lidé stěžují, kněží s farností, že jak se po něj farnice se občas rádi sejdou, ale by se o čem popovídal. A ve většině přijde taková ta fráze, která zaznívá, mělo by se, pane faráři, mělo by se. Jo, tak na to jsem byl taky alergický když někdo do zákristie přišel a řekne, pane faráři, mělo by se a tak dále. Jo, tak já jsem říkal, tak víte co, pojďte, já vám to dám, že fakt já vám dám zodpovědnost, co si nastavit. To jste měli ty šoky, ty šoky a ty bledé tváře, mělo by se tak. Musíme začít třeba taková proměna, mělo by se. Pane faráři,
psát, jestli jsem těhotná a doma mám ještě 2 malé děti k tomu, tak já opravdu třeba toho času možná mám málo a přesto správně vidím, že by se něco mělo. Ale ve většině případů takhle není. Ve většině případů i ten člověk, který vidí, že by se něco mělo, by taky mohl něco pro to udělat. Je to takhle stačí. Já bych se ještě zeptal těm stolu, mě to hrozně zaujalo ta přímá zkušenost z té synody. Vy jste vlastně byl u 3 stolů v té druhé fázi. Mě by zajímalo, jestli jste mluvili stejným jazykem ve všech 3 stolech, protože byl jste delegát za Českou vlastně za nás jediný, takže vlastně česky se nemluvilo, čili jakým jazyky se mluvilo. A potom mě zajímalo, jestli všechny ty skupiny, všechny ty stoly vlastně vždycky zpracovaly to též téma, nebo jestli to bylo nějak rozdělené. Je tam. Bylo na synodě, bylo letos 5 synodních jazyků, kterými se mluvilo, italsky, anglicky, francouzsky, španělsky a portugalsky. Žádnou jinou řečí se tam nemluvilo a bylo to i hlídáno, takže když tam v loni vlastně jako letos jednou někdo promluvil německy, tak proto musel mít speciální souhlas, protože jiným jazykem nezvládá. Tak stejně jako tam ty 2 čínští biskupové, kteří tam byli tak milí, tak ty mluvili čínsky, protože si neumíme. To bylo takové vtipné, že čínská vláda tam postavila, ale oni tam jsou možná jedním, aby to v žádném případě nevyznalo jako nějaká kritika, není já bych se byl strašně rád s tím povídal, ale zjistil jsem, že oni neumí nic než čínsky, že tam čínská vláda tedy dovolila věrným biskupům, kteří se ale s nikým nedomluvili. A když jako byl posun oproti Loňsku, že oni tam byli týden, necelý týden a pak odjeli, tak to už tam byli celou dobu. A dokonce už je promluvili. Takže to je třeba někoho, že i oba se přihlásili na příspěvek, ale říkali to čínsky. Takže to museli řekl. Takže abych se vrátil. Takže bylo 5 jazyků. Ty stoly samozřejmě každý, kdo tam je, tak musel umět dobře alespoň jeden jazyk. Takže to jsme si mohli napsat. Jo. Takže já jsem preferoval italštinu, protože jsem studoval, tak takovou italštinu nedělá žádné problémy. Tak jsem to preferoval, že to je něco, kde jsem schopen se jako o těch diskuzích, myslím si, vyjádřit na těch věcech. Jo. Samozřejmě bych třeba mohl být v nějakém anglickém nebo tak, ale to už tam jako si zdaleka nejsem tak silný v pravděci jako v tom, takže jsem preferoval, ale což vůbec jako nevadilo. Jo, takže jsme se tam bavili a opravdu takže u toho stolu právě tam se samozřejmě mluvilo v tom jazyku, aby prostě všichni rozuměli. Jo, když tam někdo se tam zažili, je takový problém, že tam letos jsem tam zažil opravdu, že tam jeden z těch toho stolu, kde bylo předvedlené, v jakém jazyku se tam mluví, tak tam jeden se pokoušel opakovaně mluvit španělsky. Jo. A tak jako to trošku bylo, tam trošičku jsme to všichni vnímali, že to trošičku jako skřípe, protože ne všichni tomu úplně, já třeba jsem se španělsky neučila, řekněme dobře, jsem schopen nějakých 70-80% rozumět zhruba, takže jsem věděl, o čem ten člověk mluví. Ale prostě to bylo vlastně nefér, protože tam bylo o tom, abychom si všichni rozuměli, takže tyhle ty věci takhle fungovaly, ale myslím, že to vůbec jaksi nebylo na zálohu, protože opravdu tam ta změna těch lidí byla taková, jo, že byla zajištěná, že opravdu, já třeba když řeknu, že jsem prostě vedle mě seděl italský biskup, brazilský biskup, indický biskup, ukrajinský biskup, vatikánský kardinál Parolin, sestra z Nikaraguji, z Peru biskup, z Chile biskup, italský laik, z Libanonu, z druhé strany, takže jako opravdu ta z Mozambiku, takže opravdu ta různost těch kultur a kontinentů tam prostě byla zajištěná, takže jako ta opravdu ta výměna těch pohledů a jiných úplně jiných zkušeností tam skutečně probíhala naprosto bez problémů. Že 3krát italština. Prosím? Že 3krát italština. Já jsem neměl 3krát italštinu, protože jsem to jako nebyl s tím problém, že nebyl s tím problém, jako že by to nějak nebylo, a já jsem to preferoval, protože jako
přirozeně člověk se chce bavit tím, co nejlépe umí. Takže já tam a nejde jen o to, že já tedy, že někde nakývaně, co se bude nejlépe poslouchat, tam šlo to, aby opravdu jsme se mohli zapojovat do diskuze a bavit se a být schopni vyjádřit některé nuance, takže já jsem dával přednost, když to bylo možné jazyku, který nějak slušně, relativně slušně. A ta druhá část, jestli jste ty témata všichni měli stejný téma, ale jestli to bylo nějak rozdělené? Letos ano, letos jsme všichni stejná témata, ale loni to bylo rozdělené. Loni se to dělilo o těch slovech, letos to bylo stejné, protože letos, jak jsem už taky říkal, loni to byla větší šíře, mnohem větší šíře, jo, co se pozbíralo všude možně, a tak tam ty stoly zpracovávaly různá témata, jak jsem byl těch stolů, a bylo to rozdělené. Také vlastně bylo to loni, to nebylo možné potom združovat ty výstupy, ale letos, když jsme opravdu zpracovali nad tím, nebo jsme se striktně drželi toho instrumentala Boris, tak jsme opravdu postupovali v těch kapitolách a všechny ty stoly jste měli stejné téma v tu chvíli. Těším se, dobrý den. Mám dotazy. Říkali jste tady dvě věci, které by se, možná víc, já jsem zapamatoval dvě, které by se v naší církvi měly změnit. První byla ta, řekněme, rozhádanost nebo rozdíl názory, které se řeší veřejně přes média. Druhá, v řadě míst špatná komunikace mezi knězem a farníky, ať už se stane knězem do farníků. Tak první otázka, jestli máte nějaká další takové témata, které vidíte, že by se v naší církvi měly změnit. Já jsem si tu, jestli konverze nebo vrácení, já jsem to převedl jako změna. Něco děláme špatně, měli bychom to změnit. Tak to jsou dvě tématy, jestli máte nějaké další témata, které vidíte. A potom tyhle témata jsou určitě společná, já jsem z Českobudějovické diecéze, pro všechny, pro všechny české diecéze, možná namalujete trošku jináč, tak jestli díky té synodalitě bude nějaký třeba, vidíte, nebo nějakou naději na to, že by třeba v řadě těch otázek se biskupská konference nějak dohodla a přijala, řekněme, nějaká společná řešení, která byla vhodná pro celou, řekněme, českou církevní provincii. To zatím teda jde tak, že každý biskup si to dělá po svém a rozdíly jsou značné v přístupu k synodalitě. Dvě otázky, děkuji. Na tu druhou otázku vám nejsem schopen odpovědět, protože to je podobné jako s jinými tématy. I na synodě se hovořilo poměrně hodně právě o roli a pravomocích biskupské konference, což je velmi důležité téma. To znamená, co má právo rozhodnout, stanovit místní církev. No a těch místní církví není většinou, většinou, když jsme v teologii místní církvi myslíme diecézi, tak tím je většinou místní církev v té které zemi. I když v některých částech světa to také není jednoduché, u nás to máme jasné. Jsou také místa, kde je trošku složitější s tou zemí. Ale tak, jako jsme se tam bavili o roli velké biskupské konference, tak zároveň tam bylo zdůrazňováno, ale také nezastupitelná role biskupa jako pastýře, který je tedy pastýřem ve své diecézi a tam má právo o některé věci prostě stanovit a rozhodovat a prostě dávat. Proto je něco, co mi, tak jak jsem 6 let biskupem a už jsem se tady zúčastnil, 6 let se zúčastnil naší plenární zasedání, tak je vždycky potřeba, my tam vlastně opakovaně znovu a znovu přicházíme k tomu, kdy se hovoříme o tom, jestli některou věc stanovíme jako biskupská konference závaznou pro všechny české diecéze a moravské, anebo jestli to necháme na rozhodnutí místního biskupa. A myslím, že to i teď tady některé ty věci, které tady budou prostě z toho vyplývat a které bude potřeba tady stanovit nějakým rozhodnutím, tak to bude asi se prostě rozlišovat, jestli to má být ustanoveno společně. A tam se vždycky prostě zvažuje, a to není tak jako, co nás jako napadne, nebo jak máme chuť, tam se prostě zvažují se třeba i ta místní specifika, protože samozřejmě situace v moravské diecézi je úplně jiná než situace v plzeňské diecézi nebo litoměřické. To znamená, tam pak se zvažuje vlastně, které věci je lepší nechat na rozhodnutí místního biskupa a které rozhodujeme společně. Na to nejsem schopen
A ta první otázka, jestli něco ještě dalšího by se mělo zmínit, tak já si myslím, že je toho docela hodně. Já nevím, jak bych musel začít také to brát od začátku, prolistovávat, jo. Tak já nevím, prostě, kde je tam třeba velký důraz nebo celý ten synodální proces vlastně stojí na křtu, křestní důstojnosti lidí křtěných. A nejen tedy na křtu, tam je taky, jestli to přečtete, tam hovoří zaplať Pánu, protože to jsme tam zdůrazňovali, nemluvíme prosím vás o křtu, mluvíme o celé iniciaci křesťanské. Myslím si, že to je třeba věc, která je naprosto zásadně důležitá. V některých diecézích funguje dobře, v některých funguje jinak. V některých farnostech funguje výborně, v některých farnostech nefunguje. Jo? Uvedu příklad, možná nás to překvapí, možná očekáváme jaké změny, ale pokud by se nám třeba v této věci podařilo opravdu to posunout. Protože vy víte, že obecně tak, jak v západní Evropě a západní Evropa má spoustu problémů, ale není to jen třeba Francie, ale v nás v České republice máme poměrně hodně katechumenů. Víte, že třeba v naší arcidiecézi každý rok je křtěno nebo přijímá, projde křesťanskou iniciací zhruba 300 dospělých mužů a žen. Měli třeba 350, 250 zhruba 300 v naší arcidiecézi. My jsme zavřeli trošku jiný oproti jiným diecézím, tady ta koncentrace prostě studentů a všeho možného, ale pokud třeba tohle se na to zaměříme, abychom to dělali pořádně, aby ten, kdo tedy prostě se obrátí ke Kristu, pozná Krista, slyší nějaké volání, bude opravdu jaksi uveden do života církve a najde tam své místo. A tak to prostě bude obrovský podle mě posun třeba pozitivní. A v tom se tam taky třeba mluví. Nebo třeba uvedu příklad ty rozhodovací procesy. Jo, tak to opravdu o tom bude muset jako přemýšlet, kde to jak nefunguje. Jo, a to samozřejmě bude vůbec jednoduché. Jo, ty třeba rozhodovací procesy na úrovni, ať už třeba diecéze, nebo třeba farnosti, jo, když to, co někde jsou, ty spory, to spor není mezi pastorační radou a panem farářem, tak tohle to nějak jaksi podporovat, bavit se o tom. A zase, tady je to samozřejmě jednoznačně řečeno, že se to podporuje, že by to mělo být, aby se to nějak posunulo. Ale ono to vlastně není ale vůbec jednoduché. To je jednoduché. Já vám třeba řeknu jen takový příklad. Já jsem se tady před několika lety pokoušel i za pomoci jednoho zkušeného advokáta předělat stanovy našich pastorů, když jsem nastoupil, našich pastoračních a ekonomických rad. A vycházel jsem z toho, co mi říkali mnozí kněží, když jsme o tom už tehdy diskutovali. Vlastně o pastoračních radách nebo ekonomických, jaké oni vlastně mají kompetence. A ono to není úplně jednoduché, protože představte si, že taková ekonomická rada, panu faráři odhlasuje, že chce, aby se prodal pozemek tam na kraji obce, na hektarový pozemek, a tam je přece ve farnosti jedna rodina, která má 5 dětí, a oni by se rádi ten pozemek koupili, protože tam chtějí pěstovat velké kukurky a nějaký brambory. A samozřejmě, že to je chudá rodina, jsou to farníci, mají 5 dětí, no tak to přece neprodává nějaký strašný prachy. Takže ekonomická rada odhlasuje jednoznačně, aby se ten pozemek té rodině prodal. A za jakou cenu? No a třeba za rok přijde policie a pan farář zbaví, protože on je statutární zástupce té farnosti. A on prodal ten pozemek za 10 cenu. A někteří farníci si stěžovali. Jak to? Že si se vůbec nic nemají proti té rodině. Ale ten pozemek neměl cenu, nemá cenu milionů, má se 10 milionů. A on je statutární zástupce farnosti a on tam dal podpis, on to prodal. A on teď, jeho policie nebude tam za paní Novákovou, která tam večer za lehkého zvídání teda zvedla ruku, ale budou za pana faráře. Ono to není vůbec té věci. Tak, že teď najednou rozhodneme, že tady pan farář bude mlčet a pastoračně to odhlasuje, tím to dá.
Protože některé věci jsou velmi složité. I v tom rozhodovacím procesu. A to decision making a decision taking je složitý proces, ale to, co nám synoda říká, tak je to, že prostě my si pojďme tady do toho rozhodovacího procesu vtáhnout více lidí, ať to nedělá jeden člověk, ať to dělá víc lidí, pokud možno kompetentní, ať to jsou muži i ženy, ať to jsou mladí i staří, ať to jsou zástupci různých třeba skupin v té místní církvi. Na to určitě je potřeba hodně zapracovat v naší církvi, ale vůbec to nebude jednoduché. To není otázka, jestli se to, že se potřebuje rychle změnit, nebo to lidi přestane bavit. No, o některé věci nejde rychle změnit. Proto taky my jsme tam třeba s náma v loni i letos celou dobu byli nejen pan arcibiskup Janone, což je takový sympatický karmelitán, šéf dikasteria pro výklad legislativních textů s dílem Vznešení, ale v podstatě to je takový hlavní právník v Vatikánu, který to tam jaksi, tam se ukázalo, že my sice můžeme jaksi duchovně a teologicky různé věci rozhodnout, ale ono se to ještě někdy spolu ještě teologicky domyslet některé věci. A některé věci se musí domyslet právnicky. Jaké mají všechny dopady a co tedy je potřeba na různých úrovních třeba v církvi změnit, počítat s kodexem kanonického práva nebo nějakými místními právními předpisy. To vůbec není jednoduché. To znamená, nevím, tak si myslím, že to bylo dlouho, protože jedna věc nám nenapadla.